Ty vole, jakože se narodil hned za mnou zmrdí, ty vole. Nějaká pičovina. To je no, není to líbí vyřešen, jo. Ale tahle mapa je dobrá, no, ty, to mám rád, jo. Taky nesmrtelný kokot, ty vole, zvadlej. Já jsem měl v ruce asi jednou životě. Že vůbec, vůbec nemám jako ani moc odemčenou. To není moc. There are a lot of people coming from that direction. This direction where I'm seeing. Let's see, stable. There you go. Dělejte se nějakou zbraň, ty vole. To mě jebne. O, tak to ne ono. Já ho trefím kuší, ono mi to zakřížkuje a stejně mě zabije. To je to. To je pičovina. Pečen, vohno. These guys are not kidding. Granát, kurva, to bylo naše, nebo co? To je jako SKS-ko.
Akorát, že to má jenom 10 rán. Tyhle, kde je to Ečko? Tyhle, tady. Já ho nedám ty vole, ne? Dole. Kurva. Mrtvá tu kuší prostě, jestli má tu kuší, nikoho nezadat. Buraco. No, já nevíte, kde jsou ty bedny s těma nábojema? Mm-mm. To někde je vždycky. No co je, ty vole, ta volejka, vole?
těma tačká magnum, jak mu z boku přeskočím. To je 90, to je máčku, to a ono mi to napíše, mě zabilo magnum, ty vole. To je hrozný, ty vole. To je kresen, to oni mu řeknou ty vole, že za ním běžně mu to otočí asi dva mě zmrt, ty vole. To je ty úkylo, jak je to ten jejich server, ten pán, vole. Dostávají, že nehorázně. Protože hrajeme fair, vole. Navzájem. No. No, už dost bych dal tady do toho doplnění kolovlajek.